Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího týdeníku. Touhletou dobou, kdy na to koukáte, já už pravděpodobně sedím v Praze v Reload Esport Baru, kde se vlastně koná turnaj, oficiální turnaj v Mortal Kombatu jedničce. Každopádně samozřejmě jsem stihl pro vás připravit ten týdeník. Dneska toho bude tak nějak středně, ale ukážeme si dvě pecky z českých krajů, ukážeme si jednu novou hru s želvama ninja, ukážeme si beatemapku s chipmunkama, ukážeme si, co nás čeká na dalších streamech, ale taky si ukážeme pár novinek, které vypadají docela dost zajímavě. A samozřejmě nebude chybět ani Bud Spencer a Terence Hill, takže to nebudeme zdržovat a jdeme se do toho pustit. Dnešní den začneme poměrně zajímavě vypadající hrou, kterou je beatemapová záležitost Chipmunk. Tahle nemoc známá řezačka pro dva hráče, ve které se ujímáte bojového Chipmunka, totiž vylezla na Steamu už v roce 2019. Nyní nám však ale byl odkryt trailer, ve kterém jsme se mohli dozvědět, že 28. září, což je před dvěma dny, vyšla tato hra i na všechny moderní konzole, takže si ji můžeme zahrát na PlayStation 4, 5, Xbox One, Series a taky Nintendo Switch. A teď se podíváme do těch slíbených českých krajů. Máme tu totiž opravdové mistrovství v pixelartu, a to přímo z našich končin. Karel Matějka, který pod přezdívkou Kodl vydává hry, pracuje na překrásné hopsačce jménem Bzd a vypustil ven demo verzi a také datum vydání. No, myslím, že tohle byste určitě přeskočit neměli a už 13. listopadu byste si měli raději vzít volno. A v českých končinách ještě chvíli zůstaneme, jenom přejdeme z pixelartu k 3D grafice. Další věc, co vám totiž chci ukázat, je akční RPG od studia Trickster Arts. Tohle dvoučlenné studio nás totiž začalo lákat na jejich hru Dreadhunter už někdy před rokem. Momentálně ale vypustili trailer, který nám nabízí předběžný přístup ke hře, jenž bude obsahovat celý první akt a k dispozici by měl být 18. října. Pak tu máme zase malý vhled do světa po domácku vyrobených her a herních nadšenců. Želvý fanoušek Merso X, nebo chcete-li Merso Ten, který je také mistrem pixelartu a má na svědomí hry jako Ninja Turtles Rescue Palooza nebo Paws of Fury, aktuálně pracuje na předělávce gameboyové hry Teenage Mutant Ninja Turtles Fall of the Feud Clan. Tahle hra původně na Nintendo vyšla v roce 1990 a Merso ji kompletně předělává k obrazu svému. Dodává barvy, redesignuje levely a hlavně se chlubí věcma, co pochopitelně v původní hře dělat nešly. Aktuálně tu totiž máme gameplay, kde hraje za prasečího záporáka Bebopa. A ještě jednou se podíváme do českých končin. Tentokrát na moderněji vypadající beat'em'up jménem Son of the Dragon King, která se na Steamu objevila před několika týdny. Momentálně můžeme vidět trailer, který nás kromě gameplaye upozorňuje na to, že je hra inspirovaná tituly jako je Double Dragon, Final Fight nebo Streets of Rage. Klasicky držím palce a jsem extra zvědavý, co se z tohohle vyklube. Další nové oznámení se týká pixelartové beatemapky jménem Phantom Breaker Battlegrounds. Tahle pixelartová řežba se nám totiž ukázala v novém traileru k DLC s podtitulem Battlegrounds Ultimate. Ultimátní verze se zatím ukázala jen velice okrajově v animovaném traileru, ale těšit se na ní můžeme během roku 2024 pro všechny moderní platformy. Nás tento týden čeká taky pořádná akce. V úterý totiž zase zapneme PlayStation 2 a obujeme se do hry Conflict Desert Storm, takže se ujmeme čtyřčlenného vojenského týmu a musíme se dokončit co nejvíce misí bez ztráty ve vlastních řadách. No a druhá hra, která nás čeká, je bojovka Breakers Revenge. Do téhle pecky se pustíme ve čtvrtek na 66. klání našich turnajů Retro Fighters Challenge, tak doufám, že dorazíte zafandit. Máte rádi původní Resident Evil nebo ještě lépe, chybí vám pokračování ke hře Dino Crisis? Pak tu pro vás mám něco, co vás zahřeje u srdce. Jako vždy, fanoušci plní povinnosti originálních tvůrců. Vývojářský tým Malformation Games nám totiž oznámil novou hororovku s názvem Ground Zero T-Rex, který jakoby z oka vypadl právě původním hororovkám na PlayStation 1. Zatím toho moc nevíme, ale vypadá to dobře a já věřím, že milovníci prvních rezíků si přijdou na své. Další hra, co mě trefila do čumáku a rád bych ji tu zmínil, je nadcházející soulsovka zobrazená ve 3D světě, ale za pomocí pixelartu. A tou je Duel Corp. Tenhle počin má aktuálně venku několik trailerů, prošel si uzavřenou betou a na Steamu si teď můžete stáhnout oficiální demo. Dle toho, co můžeme vidět právě na Steamu, bychom se této hry měli dočkat ještě během roku 2023. Pak tu máme podobně tvarovaný titul, úchvatně vypadající pixelartovku s názvem Replaced. Jejíž trailer nás atmosféricky zaskočil už na konci roku 2022, a to nejen díky grafice, ale také díky hudbě a měl by být brzy dostupný pro Xbox a PC.
Druhý díl Buda Spencera a Terence Hilla je venku. Je to tak, beat'em up hra Slap and Beans se konečně dočkala svého pokračování a my budeme moci prostřednictvím těchto dvou výtečníků nafackovat padouchům a hlavně si připomenout další ze jejich povedených komedií. Pokud s koupí tohoto produktu váháte, tak ještě chvilku vydržte. My vám ji slíbili na streamu a určitě to dodržíme, takže už brzo budete mít možnost podívat se v přímém přenosu, co my na tuhlentu mlátičku říkáme. A pokud máte náš Patreon, tak tam jsou naše pocity z hraní právě beta verze této hry. Další pěknou pixelartovkou, kterou se snad už brzo dočkáme, je titul Akatory. Tahle hra nám byla představena na Gamescomu 2023 v krátkém teaseru a láká nás na to, abychom si na streamu přidali do wishlistu. Víc informací zatím bohužel nemám. Plánované datum vydání ještě nebylo oznámeno. Pak zde máme hru Slave Zero X, ze které na první pohled trochu cítím neúplně populární hru Rise of the Robots, avšak tady máme velký rozdíl oproti původně zmiňovaným robotům. Tohle totiž není versusovka z 90. Podle toho, co můžeme vidět v exkluzním traileru, se na nás hrne slušná sci-fi řezačka plná krve a ocekaných končetin. No a dneska už to uzavřeme. A to poslední dvojicí zpráv, které potěší především milovníky animovaných adaptací jejich oblíbených her. Netflix nám totiž oznámil rovnou dva nové seriály, z nichž tím prvním je nedávno v remasterech oživená Lara Croft. Ano, je to tak, Netflix se před pár dny pochlubil prvním first look trailerem na seriál Tomb Raider The Legend of Lara Croft. A pokud vás nezaujala tahle Indiana Jones střílečka v ženském těle, mám tu pro vás něco tvrdšího. Metalová hudba, blondětý zabiják démonů, co má otce démona a pořád něco hláškuje. Je vám to povědomé? To sakra doufám. Další herní sérii, která dostane na Netflixu seriálovou adaptaci, je totiž capcomácká hra Devil May Cry. Zatím jsme mohli vidět jen 20-sekundový oznamovák, ve kterém se nám ukáže Dante, ale mám pocit, že máme na co se těšit. No a pro dnešek je to za náma. Doufám, že se vám ten týdeník líbil jako ten předchozí. Doufám, že se někdo z vás rozhodne to podpořit na Patreonu. Každopádně já děkuju těm, co podporujou teďka a uvidíme se zase za týden, případně v úterý a ve čtvrtek na streamu. Tak se mějte hezky a hlavně hrajte retro.